Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou pl plný čtverec. Začneme prvním cvičením a vy čtete již zadání. Chvíli počkám. Děkuji. Slyšel jsem. Povídej, říkej, vypravuj. Každý jste to řekl trošku jinak, ale všechno je správně. A napiš, o čem si máme vypravovat, nebo povídat v tomhle obrázku. Co tam je? Tam čtyři děti a mají jména. Takže jak se jmenuje dívka, která má před sebou otevřenou knihu a čte si. Mm, přečetli jste. Ála. Potom tady máme chlapce, který svačí, v ruce drží chleba. Ten se jmenuje? Ano, děkuji. Pepa. Vedle něj v lavici sedí další dívka, která svačí, ta drží v ruce no, jako je to pitíčko, tu krabičku s pitím. brčko. A ta se jmenuje Ola. A ještě zde máme dívku, která drží v ruce konvičku, zalévá květiny a ta se jmenuje Emma. Výborně. Tak jsme si stručně řekli, co je na obrázku a kdo je na obrázku a co dělá. A teď máme psát. Jo. Máme o tom napsat věty, takže já vám dvě věty ukážu, teď se do toho nepouštějte a potom si to doděláte a zbytek dořešíte samostatně. Tak první věta o konvičce. Kdo má tu konvičku? Mhm. Takže tu větu, kterou odpovídáte, napíšeme. Emma. Pozor, potom musíme nechat mezeru. Má konvičku. To máme jednu ukázku a ještě se podíváme tady na to pitíčko. Tu krabičku s pitím. Ta je tady v rukou této dívky. Takže kdo má v ruce pitíčko? Mhm. Ola. Zase vynecháme mezeru. Má pitíčko. Tak tohle je ukázka. Nyní si přerušte video. Udělejte první sloupeček podle vzoru. No a druhý sloupeček těch věd. Udělejte samostatně. Podívejte se, kdo má knihu a kdo má ten chléb, tu svačinu. Dopište, až to budete mít hotové, vraťte se k videu, porovnáme si řešení a ještě uděláme některá interaktivní cvičení. Držím vám palce, ať se vám daří. Tak, děkuji. Ještě společně dořešíme. Knihu, ta je tady. Kdo má knihu? Napsali jste, nadiktujte mi to. Ála, potom jste nechali mezeru, má knihu. Výborně. No a svačina, to už bylo jednoduché. Tady patří k tomu ten kluk, ten se jmenuje Pepa. Takže řekněte tu větu, jakou jste tam napsali. Pepa má svačinu sliboval jsem ještě porovnání řešení takže tady podíváme se na to Ema má konvičku Ola má pitíčko Ála má knihu Pepa má svačinu výborně takže pokud jste to udělali takhle tak to máte úplně bez chyby no a sliboval jsem interaktivní cvičení tak pojďme a ty věty zkuste ještě číst. Tak, slyšel jsem. Ála má knihu. Pepa má svačinu. Emma má konvičku. Ola má pitíčko. Výborně, takže jsme si procvičili ty doplněné věty. No a jestli jste si zapamatovali, co jste vlastně četli, tak tady se objeví věta, a teďka vy si ji přečtěte a palcem buď nahoru nebo dolů mi ukažte, jestli tahle ta věta je pravdivá. Takže si ji přečtěte. Máte? Dobře. A teďka 3, 2, 1, teď palec nahoru, pokud je to pravda, palec dolů, pokud to pravda není. Tak, dívám se. Jasný, Emma má konvičku, ne knihu. Jedeme dál. Přečtěte. Dobře, palce. 3, 2, 1, teď už je vidím. Ano, opravdu Pepa má svačinu, to byla pravda. Přečtěte. Palce. Tak, tohle nebyla pravda. Ála má knihu, to by byla pravda, ne konvičku. Přečteno. Je to pravda? Palce nahoru, palce dolů. Tři, dva, jedna, teď. Ano. Výborně. Kdo máte palec nahoru, máte pravdu, protože Ola má opravdu pitíčko. Tak je tady ještě něco? Není. Takže naše Agátka nás chválí, no a tím končíme práci s prvním cvičením. Fantastický. Gratuluju.